Vážení cestující, spožděný mimořádný mezistátní motorový osobní vlak číslo 10 000 000 000 000 Hans Christian Andersen ze směru Košice, Poprad Tatry, Český Těšín, Karviná hlavní nádraží, Bohumín, Ostrava hlavní nádraží, Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Praha Holešovice, Praha hlavní nádraží, Praha Vršovice, Praha Strašnice zastávka, Praha Hostivař, Praha Horní Měcholupy, Praha Uhříněves, Praha Kolovraty, Říčany, Světice a Strančice, pravidelný příjezd ve 21 hodinu 31 minutu přijede ke druhému nástupišti, vlak dále pokračuje ve směru Mirošovice u Prahy, Senohraby, Čtyřkoly, Pišely, Čerčany, Mrač, Benešov u Prahy, Bystřice u Benešova, Tomice, Olbramovice, Votice, Heřmaničky, Ješetice, Červený Újezd u Votic, Střezimíř, Mezno, Sudoměřice u Tábora, Chotoviny, Tábor, Tábor Čápův dvůr, Sezimovo Ústí, Planá nad Lužnicí, Doubí u Tábora, Roudná, Soběslav, Řípec, Veselý nad Lužnicí, Veselý nad Lužnicí zastávka, Horusice, Dynín, Neplachov, Ševětín, Chotýčany, Hluboká nad Vltavou Zámostí, Hosín, Hrdějovice, České Budějovice, severní zastávka, České Budějovice, jižní zastávka, Včelná, Kamenný Újezd u Českých Budějovic, Holkov, Velešín, Městys, Velešín, Výheň, Kaplice, Omlenice, Bujanov, Pšenice, Rybník, Horní Dvořiště, Sumerau, Freistadt, Pregarten, Linz, Wels Hauptbahnhof, Atnang Puchheim, Feckerbruck, Salzburg Hauptbahnhof, Zelstal, Leoben Hauptbahnhof, Graz Hauptbahnhof, Leibniz, Spielfeld Strasse, Maribor, Pragersko, Celje, Zidany Most a Ljubljana, pravidelný odjezd ve 21 hodinu 34 minuty. Upozorňujeme cestující, že na zastávce Linz tento vlak zastavuje pouze na znamení. Při použití tohoto vlaku zaplatí cestující ke stanoveným jízdním dokladům ve vnitrostátní přepravě příplatek pro vlaky vyšší kvality. Ve vlaku neplatí jízdné Českých drah. Prodej jízdenek je zajištěn ve vlaku. Vlak je sestaven pouze z lůžkových a lehátkových vozů. Ve vlaku je povolena přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Upozornění pro cestující. Z důvodu naplnění kapacity vlaku nelze v úseku mezi stanicemi Tábor, Čápův dvůr a Doubí u Tábora přepravovat cestovní zavazadla. Upozorňujeme cestující, že ve vlaku je možno zakoupení občerstvení. Žádáme cestující, aby k nástupu použili všech dveří vlaku. Děkujeme. Prosíme cestující o urychlený nástup. Další vlaky přijíždějí ve zkráceném provozním intervalu. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům na druhém nástupišti použili nadchod. Přecházení přes koleje je zakázáno. Werte Fahrgäste, zum zweiten Bahnsteig, Gleis Nummer 4 rechts, kommt der Personenzug Nummer 10 000 000 000 Hans Christian Andersen aus Košice, Poprad Tatry, Český Těšín, Karviná hlavní nádraží, Bohumín, Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Praha Holešovice, Praha hlavní nádraží, Praha Vršovice, Praha Strašnice zastávka, Praha Hostivař, Říčany und Strančice. Planmäßige Ankunft um 21.31 Uhr. Der Zug fährt weiter nach Senohraby, Čerčany, Benešov u Prahy, Bystřice u Benešova, Tomice, Olbramovice, Votice, Heřmaničky, Ješetice, Červený Újezd u Votic, Třezimíř, Mezno, Sudoměřice u Tábora, Chotoviny, Tábor, Sezimovo Ústí, Planá nad Lužnicí, Soběslav, Veselý nad Lužnicí, Ševětín, České Budějovice, Rybník, Horní Dvořiště, Sumerau, Freistadt, Pregarten, Linz, Wels, Hauptbahnhof, Atnang Puchheim, Feckerbruck, Salzburg Hauptbahnhof, Zelstal, Leoben Hauptbahnhof, Graz Hauptbahnhof, Leibniz, Spielfeld Strasse, Maribor, Pragersko, Celje, Zidany Most und Ljubljana, planmäßige Abfahrt um 21.34 Uhr.
Bei der Benutzung dieses Zuges bezahlt der Reisende zu den festgelegten Fahrbelägen im innerstaatlichen Verkehr einen Zuschlag für Züge höherer Qualität. Ladies and gentlemen, the railcar set 1000000 Hans Christian Andersen from Košice, Poprad Tatry, Český Těšín, Karviná hlavní nádraží, Bohumín, Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Praha Holešovice, Praha hlavní nádraží, Praha Vršovice, Praha Strašnice zastávka, Praha Hostivař, Říčany and Strančice. Scheduled arrival at 9:31 p.m. is approaching platform 2. The train goes on to Senohrady, Čerčany, Benešov u Prahy, Bystřice u Benešova, Tomice, Olbramovice, Votice, Heřmaničky, Ješetice, Červený újezd u Votic, Přezimíř, Nezno, Sudoměřice u Távora, Chotoviny, Tábor, Sezimovo Ústí, Polaná nad Lužnici, Soběslav, Veselý nad Lužnici, Ševětín, České Budějovice, Rybník, Orní dvořiště, Sumerau, Freistadt, Pregarten, Linz Hauptbahnhof, Wels Hauptbahnhof, Atnang Buchheim, Teklabruk, Salzburg, Zeltal, Leuben Hauptbahnhof, Graz Hauptbahnhof, Leibniz, Spielfeldstraße, Maribor, Pragersko, Celje, Zidany Most and Ljubljana. Scheduled departure at 9:34 p.m. When domestically traveling on this train, passengers shall pay a surcharge for higher quality trains. Služební hlášení. Zaměstnanci tranzita, dostavte se k vlaku číslo 10:00:00:00:00 Hans Christian Andersen ke druhému nástupišti. Opakuji. Zaměstnanci tranzita, dostavte se k vlaku číslo 10:00:00:00:00:00 Hans Christian Andersen ke druhému nástupišti. Služební hlášení. Vozmistr se dostaví k vlaku číslo 10:00:00:00:00:00 ke druhému nástupišti k provedení zkoušky brzdy. Služební hlášení. Žádáme příslušníky Policie České republiky, aby se dostavili k vlaku číslo 10:00:00:00:00:00 Hans Christian Andersen ke druhému nástupišti. Opakuji. Žádáme příslušníky Policie České republiky, aby se dostavili k vlaku číslo 10:00:00:00:00 Hans Christian Andersen ke druhému nástupišti.